starý přísol. Tak už máš zapnutý. Nezastavuj. Protože nemá vrhat na balón, nebo to je úplně jasně. Kdyby na vrhat, kdyby tam ten balón dopadne. Kdyby na to šel, tak to mohl mít? On nemá vrhat. Kdyby tam ten balón spadne, tak proto běží úplně někam jinam. Nemá vrhat na balón. Kdyby směl, kam to spadne, jo? Tam spadlo přímo na nohu, nebo to spadne. Víš to, tak takže ještě to nehraje. Hej, říkám záda, vozkuj, že tam páni nemíde! Hlavně Pipe zase byl úplně někde jinde, já nevím, co se nehraje Pika. Pika. Zase byl úplně někde, ale prostě... Němu... A pohraje. Pláš. Tak. Ale bosa. Zkus to, ale... Zase zhrál na kasu, no. My neumíme nahrát balón, vole, po zemi. A stane se to tak, jak on to vidí, že je to v tom, že to... Nelejte instruktáž, mají hrát. A tak oni to vědí, ale já myslím, že to všechno nepovede. To vědí, to vy to všechno se nepovede, že jo, ale... Vy tvůj táta taky hrál fotbal. No oni by... Ještě ve Bamberku na Bačínce. Bačínka to bylo kde? No, to je nahoře, jak když jako na tajemně, jak je kolem Sokolu, když na to na pravý stráně, tak se tam říkalo na Bačínce, nevím proč, ale říkalo nějak. No. On byl táta můj Bamber, tam bydlel ve Bamberku. To se zase vymyslel. A on vždycky krásně ten brankář vyběhne a má ten míč. No jo, no, no. My se tam nedostaneme. To tam musí být tak to. On právě čte krásně hru a má odhad na balón. Přesně, to musí být nahrady jemu na nohu a... ...hlíď toho nebo někomu a pojďte když to... Ačko na Nový Město a Dorost taky ven, Dorost tady hraje zítra se Žaslevem,
poslední kolo taky jedou ven, ten už to lestí, no. Mám hrozně, víte? Tak já nevím, co to tady dělá. Počkejte, jestli musím dovolit. Ne, tohle ne. To si nevím natračit takhle. Tak je moc. Tak? Tak dobrý. Skvělý. Dobře, dobře. Ježišmarja. Pojď. Ježišmarja.
už do toho, no. Ale podle mě to bylo teda offside. No, vypadalo to, ale čert ví, no, hele. Máš mi to vypíchá. Tady moc už to těžko posoudí, ne, víš? Nevymýšlení nic na centru toho. Ne, protože tady vešli nějaký vyrat, já to jsme šel. Jo. Kdyby se to přišlo něco, že nějaký reprita je tak, jo, ale... To dobře kopnu ty hoši. Mm-hmm. On to prolitl teď. A to má chvíli Peťa do toho patří. Hej, hej, jak ty si budu nahlídej! Můžeš upustadní prostor! Proti, hej, kolem vysku! Ty vole, on to udělá nádherně, pak mu to dá přímo do náruče. Takže to kopne šajtle, jenom to nemohl kopnout. Ne, ale kdyby to šlo o 2 metry dál od brány, tak to bylo super. Lepší je nás co, a přijde, že to šlo na prostřeli. On mu to zasekne a on se stane hrát, on se stane stát. A teď, dej to plocinu, nebo někomu dám do lajny. Pauli. A dej svíťa. Dlouhý zase. Vole, tak tady to uvidí, tady pozemí si vole půjdem do kasy. A nebo říká, ale pozemí přesně. Ty jsou mi citovky. No, to jsou balony, vole, tam zpěvané, brankář tam sbírá jak maliny, furt. Jenom lepší nahrávka, a je to super úplně, jde sám na kasu. To má vyrážku z kuzny. Dej to, dej! Dopředu, naříha se tam to dík dono, naříha se tak, ať se tam o to popere, vole. Jo, nechtěl vůbec do něj kopnout, vracel balón na místo, vracel to žlutou kartu, ale... To je přísný tohle, no. Ale rozhodčí tohle.
Ale jako nevyskáš na těch, co zas... No, tohle to tam jako nechápu, proč mu dá kartu, že patičko vrací balon na no, přestupku a... A teď? To nemá. A ty, a sám! No, sám! To je dobrý, ale... To je vztek upřímo tohle, celosti teda. Oni jsou rychlí jako oni. Ten start na ten míč má jiný. On se špatně proti Švýcu, už ten první den si to špatně, když to lepší dal dopředu, tak už to na něj nedostal. Už byl buď to faulo, nebo by vydal góla. Ale on si to špatně zpracoval těma prsama, on to ani nečekali do první den, jo, to je důležité. Co to bylo rozhodující, že to nečekal, no. Tam někdo on si trval o Fifa, vole. Nikoho nemá. Tam někdo není, ty vole, tam někdo si nebude. No a co jsme tam pasme ještě no, lidi? A jsme zastali velké vápra, vole. Kurva, no, to nehodě, proč si někdo nejde pro nám do vápra? Proč to vápra tamhle, tam může ho solovat. Tak už nemá, hej. A už to jde dlouhý, vole. Předu. Pojď si dobiješ? No, dobrej. Dobrej aut, no. Pojď, ale, pojď. Hned to kluci dá hodinu sou, ale. No, to je, prostě, vole, proč to nedají do vápra, ty vole, proč to hrajou tady někde, vole, hele, vidíme běhy, to no, nestíhá, no, jak to tam dá. Může to tam skončit, předá to, teď to tam dopadne, už těsně jde. Dává. Ty vole, dva klika. Ty vole, ale máme co, jo? Kurva, proč to nenacenzuje do vápra, máme tam lidi, on to hraje tady někde, to tam nějaký klika. Chlapa, který mu nerozhrá balon. Ale no, hodit jo, vyhrává dva góla a šance nějaký byly. Lehký tu stáhnu, ale aby tam hodil si nemá na bata, tak může běhat po ty vole, poté tady může běhat po ty lejně, ale... To jsem vidět trvé, ne? To jsem je trvé, ne? Že je způsobovat, ne? Ty jo, za to šlám za svůj. Ne, nebude z toho nic, mají to vody. Nedaří se mu, no. Mají to vody. Nedaří se mu, já sorry. Teď mu vypíval. Co to zase píská, ty jo. A ten píská, vole, a tady byl foul pak na Kvasňu. No, to tady za zaručil od toho balónu. Ten mu normálně vypíchnul balón. Teď si dělají to prostě. A on si mu za zadu kopnul do nohy, jo. Tak tak, jak to říká, nemusí to ječmen hrát zpátky, kdyby to zařval pust, tak to se vede do rukou a máš balón. Takhle vole, nevíš, to na hlavičku je 10 metrů před sebe a tam oni hodně ten balon má, protože naši záložníci se nestihnou vrátit, vole. Dobře, Plocino, dobrý zápas. On vzal vlastně udělal se, on to sám taky, vole. Ty si už nepáš.
Všechny. Já nemůžu vůbec už, vole, ten nalez poslední, vole. Je ten návrh. To nemá co dělat, to už nebude dám, vole. No tady obejde, vole, jde pěšky, vole. Ne, tíha, tak. A zvykle se to, tak? To je ono. Nebude pěsko. Žeho pejse, kole, ujtí. Dobře. Krásná akce, krásná akce, pěkně si to vyťukali. Tohle se pak smekne. Můžete tady jak namalovat. My ty goly nedáme, jo, tohle tam máme už, můžeme dát 3 goly z ruky. To je to kropení posraný, jo, vole, časné. Ne, to jako, už vole, aby to měl jak Ligo, jo, jim to uzal balon, hovno, vole. Vysrad se na to, pak vole, akorát se takhle smekneš a... No, no, tak se ti tomu smeš, no. No, jasně, ale proč to teda kropě? A jo, tak... Ty tady úplně sám, ten je někde úplně... Právě. Ať ho tam nebyli, nebo byli. Nevím,
víš, on se už vůbec nezajíždí autobus jako Pražák. No ale víc za to až pohledají dva roky už. Jak mladej neskušený. Je mu 19, no to je jedno, ale když dva roky za to háčko tady kopé. No tam se nesmí prostě zastavit, tam si to musí dát, ať si profal do toho vápna nebo uteče, jo. Ale zlob se na mě, když mu tady říkáš, tomu při každém zápase, že je niké, když z každého souboje no, vidět, že buď odpadne, tak přece snad kvůli dva roky už mu to říkáš, ale to hraje jako stejně. Mě to měl jít sám tentokrát, ten to měl vzít na sebe teďka. Aby neprohráli ještě, aby to zůstalo. Řebej se. To nevadí, to má to před bránou. Dobře, dobrý balon. Ale nikdo není u vás. Ale tam nikdo nebyl, no. Offside. Ale to dobrý, skvělý to tam hrál, tak jo, co? Dobrý. Je to má vypadat. Bude asi na Pekka. Pej se hraje. To je s ním problémy. Hráčům, to je s ním problémy v finále. No konečně, jsem to říkal. Jako od kytlíka nebo ne? Jo? Říká, nevím, jestli tady je víc kytlíků. Dneska se chytí. Za Bčko, takový šanci. Nedá prostě ho. Dneska se chytí. Pašel to na penáltu, zastavu si vlastně a dohle mám a ještě tu penáltu nedal. Se chytí tady, počkej. Jak mu to přál, ale... To je ono, je dobře. On na bránu! Krásné. Takhle to má vypadat. Doběhnout a ty vole, já se z toho posedu, oni se do mě nahrát na 15 metrů balón. A to je základ fotbalu. Co by to dal třetí, hlavně nedostat teda aspoň, když už. Adam nadspal. A vystřel to. Už nemůže zase. Má tam moc lidí. Ty vole!
Tak nevím, teď asi bylo takový, no, no nevím, no, ne, no, odpískal to, odpískal to, ale... Pojď se chce mi vracet, ale hraje do hladu, hraje velice dobře, musím ho pochválit, prosím. Dneska taky. Co, neboj se s kličkou dělat, tak to na sebe. Dneska taky se nedá ty dneska. Dneska taky vybudí. No, to je dobře. To je špatný, bacha. Chce balon to jediný, který... Jo, chce rád. Dobrý balon. Tam se to dal, ale on je to. Dobré, auk, jo, už zacukat na ně, on je to. Čau, Mišo, to jsem tě, tak se vypadá, že bude dlouho nedělo, takže když tam doma, já ti tak povezu na tu oslavu, jo. Dej si tam polivku, nebo něco. Někdo musí balón chtít, vole, vyťuhlí daj do aule a někdo si pro to nejde. Čistě, výborně, naprosto čistě. Že? Krásný gol. To chytlo. To není možný. To šlo do brány, to chyt? Jo, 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 škoda. Že takový naštěstí má ten Žíra. Střílený centr, jo, a jenom se teď kola. Přímo z běhu to tam opálí. Mu to vyškala v rukou, nebo něčím. To je právě, proto je ten fotbal kulatej pěkný, jo, že to není jasný. Tam bylo té parky. No, pojď. Teď je to trefilo na druhou stranu. Já jsem. U tebe jenom na pánové teda. Tu krásně. Vyťo, dej to. Ty vole. A nám mu to dal dobře. Dobře, Jarsa, dobře to udělal, dobře tam zaběh. Ten tam aspoň dobíhá, protože tam je momenty jako jo. Ty dáme gola zrovna zase. No dáme gola, no. Teď to možná víte, mohl zkusit s prvním, on si to ještě zase rychtoval lepší. Pěkný balo. Pojď to na zpátky, Pěťo. Tak. Krása, pojď. No to jo, teď poslední tři to lopky. Někdy prostě ty šance tam nepadnou, kurva, no. Ke střídání a hostů. Přichází hráč číslo 6, Kolizek Jiří. Přichází hráč číslo 9, Láskal Matyáš. Skoro.
jste do toho vrátili. Dobrý, hele, no. Dobrý, dobrý. Pěkně to tam nocenilo, teď to bylo ten stěžící. Dobře, navaž se! Dobře. Zkus to. Hele. Se to hodilo z obránka, to hodilo na obránku. Jo, no. Vlastně, no, stane se to, no. Tři góly chyt a teď si tam dal chudlá to. Vůbec, no. To bude přece po pizor, ne? No, no nevíš, teď se mi tady dělá hlavička, no. Jako to byla hlavička? Je to kulatý a je to tam. V 80. minutě se domácí tým vnímá vedení. Třetí branku střílí hráč číslo 4. Říha Lukáš. Ne, mává, že ne, tak dopad. Kdo to tam dorazil? Golova na to šlo, ale poslední hlavička až říhá. Ale dával to tam, co ty to tam dával? Hlavičko na hlubec. Tam razil Golova. Se udělal jako ty velice dobře. No, no, sám, krásně, se šodoval, na zeru to nešlo, takhle to má tak, být. Tak to potá koleně. To je to bacha, bacha tady. To bude hodol. Tady to je, takhle to má vypadat hodnou technika. Nebál se tam nic? Pryč! Šlapák! Jo, jo. No, jasně, šel pod rážkou. Odkopávala. Šel pod rážkou. No tak my se taky teď už měli šanci. Druhý poločas byli lepší. První půli oni byli lepší. A měli tam golovky, to Blatou podržel. A teď zase máme golovky. A teď zase máme mý golovky. Oni teď neměli druhou půli více než neměli vůbec nic. Už jsme mohli dát 3-4 góly. Druhou půli jsme se našli hodně. Jsi slábl, kde to vypadá. Jak souval. Blbě si šláhat, no. Blbě si šláhat, no. To se stane. Šťáva jako. Jsme měli srandu. Možná šťáva, že bude dobrý. Ne, tak. Nebo jak mu to pohčil, víc? Jsi špatně šláp? Jsi špatně šláp, no. On vyhacoval, trošku do něj to, a on si do mě došláp. To bolí fakt hodně, ale když si to opravdu pořádně zdrteš, no, no to jo, no, tak to se hned studený, ani tam nesedat, jdi do kabiny a hned na tu studenou vodu a no, protože to pak ti to nateče a... Pozor!
Pojď, Ráďo. Dobře to udělal, dobře. Já říkám, tohle kropě je hezky, ale je to pak tlustý. A když nemáš, máš tady popačky, chceš na tady funci trojku, tak jezdíš jak píča. Vole! Já fajn bych o tom myslím, nemá. Tak ale už to dohrát, že si to komplikovat nějakou kartou nebo hovno, ale musíš si na to dát majitel, ty to musíš. Na tu patičku tam nesmysl, no. Že to šlo od, jako od hráče, že? Že to bude zpracovat, víte, no. Řekl ty. Jsou deseti, ne? Teďka už. Zabudeš, jenom se vrátí? Ne, Tomám! 1, 2, 3, 4, 5, 7. Ano, deseti hrají. Hrají deseti, no. Vyšel do kabiny. Už nemůžu asi si jít, no. Ne, oni už nemají, no, mají možná, ne, nemají. Oni měli tři na střídání, to vždycky hrali. A oni se nemůžou vrátit, ty co už střídali. Ne. Ne. Uh-huh. Můžou akorát u žáků. A v nejnižší soutěži, myslím, na okrese, ne? To je no, tam se může střídat do Kujovy. Víťoň. Ale moc! Tak usužejte nebo! Jenom lehonce, ale dobrý, jeď, pojď, stáhni se. To je ten cip v noze, typo. Přitom, kdyby jenom mu to tam lepší nahrál, tak vole, to je zase ze rukou. No, Víťo. Mě byla posunout 3 metry a dálkou ránu. Posuň! Myslí to! Sada, bohuji aspoň, když už to... Slažo, furt. Nebo, dobrý, tam osmá nevydáne, nejde. Futbalista, neuklapí se, podrží to, pokrej si to tělem. Dobře. Ne. A teď zíha může? Já to zlouhý. Pojď zího. Dobře zíha. Jsme hráli ten přípravný smartphone 7-1. Jsme jim nasekali. To jsme hlavně, abyste nasekali za 88. minutě dochází k domácímu týmu. Střídání. Nastupuje hráč číslo 15 Ondřej Bečka. Nastupuje hráč číslo 11 Svein Daniel. Dané, výborný výkon. Výborně. Dané, výborný výkon, dobře. Jako oběhal toho, vybojoval balony, gol na hlavu, jako já jsem ho neviděl, já jsem v Bromově nebyl, ale říkám, že tam taky hrál dobře. Pozdeš to, tam ať se sfalhuje, vole, tak ho udělal Jaroch. Vodí nás ale moc nefavorizujou na tom tému. Angličani, Francouzi, Němci, my jsme někde úplně. Když posloužíme ze skupiny, tak je to úspěch, a kdybychom nedej bože ještě no, vyhráli jeden zápas, tak je to tak. To je začíná 19. to euro, že jo? Tak to jdete do prdele! Ty vole, vy tam si... Pánové, vole! Pryč! Kurva, oni nejsou schopni odkopnout balón, vole! A teď mu zas nahraje, vole! Dlouhý, vole, zase já se z toho poseru! Ty vole! Radši ne. 2 minuty. My vlastně chceme to... Usnadňujeme, vole, nejsme schopni... Po skončení normální hrací doby rozhodčí nastaví 2 minuty. Ano, kdyby to kop do prdele, tak je lepší. Přeplá to. Výborně. Tomáš
prášku, dobře. Tam byl faul na Golmana trošku, možná, no. Ale, no. Ještě dvě minuty. Tak je to škoda, ty šanci jsme měli dolů půjde dost. Ty vole, tam jako byla brání zase. Naštěstí je to, to bylo zelenou podle mě. A Víťo, dej to. Druhá, kosisa. A pojď, koty! A tam, koty! Sám! Kde se dokáže rád volat, koty? Sám! No! Jo! V 90. minutě po rychlé breakové akci zvyšuje vedení domácích Ondra Kotyza. Ostatní to uvede. Víte, mu to zaspěchně dá. No jo, to je hlavně. Víte, já věděl, co dělá. Krásný to. Ještě se taky mohl smeknout to. Kdo dal teda ty góly? První dal Víťa. Pejsek. Druhýho Pejsek. Třetího teda nevím. Druhýho teď Břihas polovlastní, no. Takže se to napíšlo Břihasovi, nebo... Pyskej konec už. A hotový. To ty nemají zaplý čas vůbec. Ale to už je zavěná, víš, 90. Už je konec. Už se hraje nadpad.